A máme tady další e-shop, kde jsou celkem dobře popsané všechny věci, ale i tady se najdou nějaké chyby. O co jde? Dívali, tak právě tady je problém s Tyrkenitem a s tím jeho významem. No bohužel jako Tyrkenit, který tady teda píší, že by měl být pouze dobarvený magnezit, tak tady jsou nabízené i korálky, které teda rozhodně z magnezitu nejsou. Jsou uměle vyrobené a bohužel i cenově ono to odpovídá. Nejde opravdu říct, že by tohle to byl přírodní magnezit. Prostě můžeš tvrdit. No tvrdit to můžu právě úplně jednoduše, protože tady jsou vidět navrtané dírky. No. A ty dírky jsou vevnitř hnědé, nikoliv teda nabarvené. Ono tady je prostě vidět ten základ toho tyrkenitu opravdu umělého, který jsme si i u nás už proměřovali. Jo, řekněme, že ty minerály právě takhle tak vypadají ty umělé korálky. I my máme vlastně, tam sice nebudou vidět ty dírky, ale řekněme strukturně budou vypadat velmi stejně. Pokud se podíváme třeba k nám na e-shop, jak vypadá tyrkenit, ale teda opravdu vyrobený umělý z plastu, respektive z pryskyřice. No, tady k tomuhle tomu potom uvádět, že jde vlastně o prostě magnezit, to je já nevím. Jo, ale úplně stejnou strukturu, co se týče i potom toho navrtávání, můžeme vidět vlastně na těch našich korálkách. I to žilkování je velmi podobné, je rozmožené třeba půjde o korálky od stejného výrobce. A opravdu syntetický tyrkis alias tyrkenit bych nezaměňoval s dobarveným magnezitem. Je to škoda, zase sráží to jakoby úroveň i kvalitu toho e-shopu. Jo. A samozřejmě k tomuhle z tomu jsou zase tady napsané, jo, léčivé účinky, jo, podporuje buněčnou očistu, rychle hojení kostí, zmírňuje bolesti zubu. Nezlobte se na mne, ale zase můžu říct jedno, jo, jako zdravotní účinky by tady vůbec neměly být uváděné. A samozřejmě to, že jde o barvený modrý magnezit, pokud by nám tady prodejce nevěřil, doporučuji, ať nám ho klidně pošle, my mu ho proměříme a dáme mu klidně analýzu, ať ví, co teda nabízí, protože tohle opravdu není magnezit.